to je nový video. Není to šťastný video. Musím vám říct něco fakt důležitýho. Něco mi řekli rodiče a já to pořádně nemůžu ustát. Stopněte video, uvařte si čaj a hlavně buďte v klidu. Nevyšilujte. Určitě se to nějak srovná prostě. A teďka k věci. Rodiče mi řekli jednu věc. A to, že mi nekoupí nový iPhone. Já o své práva taky ne. Já je nahlásím na sociálku, že se o mě nestarají, že mám svůj mobil strašně dlouho, ten, co mám teď, tak mám 3 měsíce. Prostě, myslím si, že mám právo na to, abych měl prostě mobil nějaký. Já jsem teda řekl, by mi koupili aspoň teda iPod. A oni jakože ne. Že jsem rozmazlený fakan. Takže jsem se prostě zbalil věci a šel ke kámošce, prostě teďka jsem u ní. Oba dva jsme z toho prostě vyřízený. A já nevím, co mám dělat dál, já se tam nevrátím. Nevrátím, nepůjdu k rodičům, kteří se o mě nechtějí starat, prostě že mi nekoupí ani nový iPhone. Já už na to nemám. Zkusit z okna.